Zdravím vás, lidé, u mého dalšího rozboru. Jej. Hádám, že většina z vás bude radši sledovat Euro, i když hraje Francie Rumunsko, což není nějak atraktivní zápas, ale i tak bude to dost zábavnější než moje video. Ale víte co? Já ho i tak udělám, protože mám rád své fanoušky a věřím, že už se těšili, až rozeberu další stračku, co jsem našel na netu. Ale dnešní rozbor bude opravdu speciální. Je to video, který jsem viděl už asi 5krát, ale furt se mě dokážu zasmát. Poslal mi ho fanoušek, podíval jsem se na něj, hrozně se mi líbilo, tak jsem ho sdílel a asi tak do hodiny ho autor smazal, což je fakt škoda. Ale, já jsem ho stáhnul samozřejmě, protože se mi velmi líbilo. Dal jsem ho na svoji fanpage na Facebooku a myslím, že tak tisícovka lidí se na něj podívala. Ti, co nemáte Facebook, nemusíte se bát. Teď si uděláme krásný rozbor tohle krásného videjka. Vlastně je to rozbor rozboru rozboru. Protože mladý fanoušek Datla se podíval na můj rozbor toho Datlova videa, takový to s tím Matějem, já jsem Datel, já jsem Matěj, pak skok prostě z Palandy epický jak prase. Tak na ten rozbor on udělal rozbor. A co udělám já, jakožto velmi originální a kreativní tvůrce, na to udělám rozbor. Wow, pěkně já. Tak se tedy pojďme podívat na tento skvost z kanálu Neger.cz. Ano, skutečně se to jmenuje Neger.cz. Jo, a to video o mně se jmenuje Co to je za kokota, napsaný kapslokem. Skvost, budete se smát hodiny. Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to video s kritériem, co má za prvý hardstyle jako debil, hejtuje si koho chce, dělá rozbory jako debil a hardstyle hrozný. Ty vole, slovo hardstyle mě zabíjí hnedka z začátku, jako no, strašný hardstyle, prostě jak debil, rozbor jak debil, to prostě debil, jako jo, strašný. Říká si Benatar, určitě mu klidně dejte odběr, tím ho akorát podpoříte. Všichni určitě chceme, aby jsme podpořili Benatara. No to je dobře, teďka odsuda. Benatara jdeme hejtovat. Wow, Benatara jdeme hejtovat, kámo. Já tu mám svoji Bena Army, ok, mých Benatý 20 000 lidí, jako jo, já jsem fešný prostě, fešný YouTube kápo, takže mě nemůžeš jen tak hejtovat prostě, jako jo, chápeš. Takže, dneska si řekneme, proč. Protože, jestli víte, že je Datel náš kamarád, tak neboli Marek, Datel a Matěj, kanál on hejtuje kanál Datel a Matěj. Ale Datel je náš kamarád, nemůže hejtovat kanál Marek, Datel, Matěj, už se v tom ztrácím, kámo. A my se dneska na to můžeme aspoň podívat. No takže, jdeme na to. Víte, říkal jsem si, že bych si mohl ještě dát teďka nějakou pauzu. Jo, ty si chceš dát pauzu, jenomže pauzu od natáčení si dávat ale nesmíš, víš? Kamo, tak tohle je továrna na hlášky, ty vole. Pauzu si dávat nesmíš, víš, jako, to je zakázaný, prostě youtubeři nesmí mít pauzy, ty vole. Dobrý, ok, tak já napíšu všem těm, jako, co si to pauzu dali prostě, že už na něm jako volám právníky z YouTube, že prostě pauzu si dávat nesměj. Těch rozborů a udělat něco jako trochu normálnějšího a trochu... Jo, on udělá něco normálnějšího, tak poslouchejte dál jeho slova. ...trochu víc svýho, jako třeba nějaký Benatask nebo nějaký video se sestrou a tak. Video se sestrou a nechceš tu sestru rovnou volat někam zatáhnout, třeba na záchod, a nechceš to rovnou natáčet. To jsou těžký stěry. To mě zasáhlo, to bolí, no jako, jí to zatáhnu na záchod, to mě bolí. A pak jsem si řekl, seru na to, jdu zhejtovat Datla. Vidíš, víte, Datel. Jdeš zhejtovat Datla, jo? Jako,
Ty jdeš zejtlovat datla, i když mu nesáháš ani pod kotníky, vole. Má 16 000 odběratelů, datel 4 milionů. Wow, wow. Ani pod kotníky, ani pod kotníky, kámo, to jsou nějaký divný ponožky. Ne, ale moc se mi líbí tvoje logika, že ho nemůžu hejtovat, když má víc odběru než já. V podstatě ty mě taky nemůžeš hejtovat, protože máš jakoby míň odběru než já, jako. To se dá dobře aplikovat, moc dobře. Jako správný madafakin profitu, ta... Jo, takže teďka ještě zase budeš dělat profíka, jo, chápu, chápu. I když vlastně nechápu. Chápe, chápe, vlastně nechápe, jako má pravdu. To, co říká on, co říkám celý jeho video. Pozen 16 youtuber. Jo, ty seš youtuber, jo! Jo, ty seš youtuber, ty vole. No. Jak je ještě překvapený, že jsem to řekl, ani to nemluvím o sobě, ach jo. Už jen ta logika toho dávat upoutávku na... Logika, tak teďka jsme slyšeli to slovo. Logika je tvoje a nevím, jestli nějakou logiku vůbec máš v hlavě, protože... Prostě... Co myslíte lidi? Co myslíte? Mám logiku v hlavě? Já sám si nejsem jako jistý. Jako ani nevím, co chtěl říct, protože řekl tak nějak jako protože, pak jsem tak jako otáčel furt dokola. Rozhodně mi napište do komentářů, jestli mám logiku v hlavě, to mě fakt zajímá. Je naprosto retardovaná. Ty seš taky retardovaný, počkej, kdo je teda retardovaný, datel nebo on? Tak počkej, tak... Čekám. Já myslím, že Benatar. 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 Jako, ty vole, potřebuji nějakou vodu, kámo, já už ty vole, to jsou takový burny, ty vole, to je strašný. Já jsem Benatar! A já jsem Martin! Tohle je best. Tohle je best. Tohle je best, ty vole. Tohle, když se řekne slovo best, máš ve slovníku definici slova best, hnedka vedle toho je prostě fotka tohohle videa, kámo. To je ono. Jo, tak pán umí dokonce i tleskat, tak tomu můžem zatleskat, ne vole. No to fakt nutný, ty vole, fakt musel taky tleskat. A proč furt mluví jako v množném čísle? Proč furt říká my? On je tam sám, má asi dva odběratele, ty vole. Proč furt říká my? Dobře, tady na tomhle videu je tolik špatností. No, na tomhle videu je tolik špatností, na tvém. Ano, máš pravdu. To je tak zlý. Všechny moje dobrý argumenty otáčí proti mně. Ten má v té hlavě tolik logiky. To se nedá prostě. Takže za první. Proč to děláte na Palandě? Proto to dělají na Palandě, aby to bylo super. Ty vogo, to jsou argumenty, kámo. Jak mám na tohle odpovědět asi? Jako to nejde, to je úplně geniální argument, že to je super. Proto to dělají, protože to je super. Jako, co já mám s tím dělat? Ten kluk je úplně na jiném levelu než já. Jak by řekl datel, ten kluk je o trochu vejš. Je o trochu vejš, jo? Hlavně jakoby, vy se snažíte být strašně cool a tak, prostě jako v po... Ano, ale oni jsou Benatar, oni jsou, chápeš? Jenomže ty nejseš, ty se tady snažíš být cool, vole, a makureš tady před něma, vole. V pohodě, a tak to děláte na Palandě, ok? Jako na... Ano, na Palandě, aby udělali ten super jako záběr, víš? Jestli ti to teda nedošlo. No, na Palandě je vždycky super záběr, no jako, chlapec se jako hodně vyzná, je to vidět, jakože dobrý záběr jenom na Palandě prostě, zajímavé. Palandě se zeleným prostěradlem, co to je? Ano, na Palandě se zeleným prostěradlem, ať je to co nejlepší. Sakra, za logiku lidi. No, je to velká logika, jestli ti to nedošlo. No je to velká logika, jako, mě to asi fakt nedošlo, já prostě nejsem na takový mentální úrovni. Jo, a když je řeč o mentální úrovni, to tam brzo taky zazní, to se těšte. No, já to teda nemůžu pochopit, protože tebe, když tohle ten Benatar úplně dává, vole, do svého popisku hashtag Benatea, vole, tak jako... Hashtag Benatea, vole, hashtag Benatea, prostě lidi, běžte na stránku prostě všude, na všechny stránky hashtag Benatea, jo, to je hlavní. Nemá to logiku, sám Neger to řekl, takže to nemá logiku, ale běžte, hashtag Benatea, všude. Kámo,
Tak a musí to udělat intro, ne? Je to intro, jestli to by to nedošlo. O kámo, chápeš, že je to intro? Chápeš, že je to intro? O kámo, to by to nedošlo. Mě to nezajímá, kámo. O, to by to nedošlo. Lidi, tak Benatar, vole, si takhle hodně dovoluje prostě. Hodně si dovoluje, hodně, ty vole. To chce prostě baseballky a klany Jenisů a Datlů, ty vole, mě tam někde jako zbyly. No ty vole, každý se musí udělat svoje vlastní intro, jestli ti to nedošlo. Negerova škola YouTube, pravidlo číslo 1. Každý YouTuber musí mít intro, to je povinnost. To je povinnost. A já jsem Matěj! A já jsem Matěj! OK, chápu, je to poutávka, ale takovýhle hype fakt není třeba. No to teda kurva, ale kurva je, Benatare. To teda kurva je. To kurva pěkně zpříjemní tu větu, pěkně tomu dodá ráz, to je vončo chlapče, jen tak dál. Do té grafiky si dal tak jako ohromný bicáky a svaly na nohou, to není vůbec podezřelý, no, protože on přesně... Takže Benatare, víš proč to tam dál? Protože Datel každý den na rozdíl od tebe aspoň chodí do fitka. Jako, Datel chodí na rozdíl od tebe do fitka, aspoň sportuje. Datel chodí do fitka, jo? Já mu závidím, protože já do fitka samozřejmě nechodím, což ten kluk samozřejmě ví, to pozná podle jednoho videa. Dobrý, to je chytrej klučna, chytrej. Ale vidíš to, ty to nevíš. Takže Benatare, ty jsi docela slepej, čum na to, na Datla, ty vole, tě úplně... Ty tě silnej, ty to nevidíš, ty jsi, že jsi slepej, čum vole na to, ty vole. Nevidíš? Tak jsi vlastně slepej. Po jeho poznámce jsem se fakt podíval na to video, abych se ujistil, že tam jsou nějaký svaly. Ale furt je nevidím, jako ptal jsem se i v ostatních. Nikdo ty svaly nevidí, jako. Nevím, jestli je chyba na naší straně, vlastně. Určitě je chyba na naší straně, protože Datel je velký namakanec. Zde jsem člověkem, zde nakupuji. Hrozně vtipný, tohle je strašně. Jo, a Benatare, tohle bych tam nedával, protože to by tady muselo být to Ačko, takže udělal jsi to špatně. Sakra, teď mě dostal. Tam chybí to Ačko a já si toho nevšiml. A nemám ty skilly ho tam přidat. To je strašný, proč je to tak chytrej a vnímavý kluk? Protože... A kdyby tam bylo to Datel a Matěj, lidi, tak by to mělo menší ten... míň... lepší ten... prostě ten záběr. Takže Benatare, to jsi pěkně rozložil. Mělo by to míň, menší, lepší záběr. Jako zajímavá rada, nevím, jestli si z ní teda něco vezmu, protože jsem ji doteď nějak nepochopil. Logicky, na facebookové stránce následují jenom lidi, co nás neznají. Ano, protože jsou to jeho fanoušci, ty debile. Mám tolik logiky v hlavě toho kluka, to je úžasný, ježišmarja. Až ta profi madafucking hudba, prostě hip-hop jak prase, ještě jako, aby to... Jaký prase, tvoje? Nebo ty jsi prase a teďka jsem se v tom ztratil trochu. Kluk se v tom ztratil, je to moje prase, jo, je to moje prase, ty vole, to je ono, je to moje prase. Lidi, tohle mě tak bolí, jsou tak těžký stěry, ježišmarja. No, pokud jsem to nepochopil a tohle je nějaká úžasná geniální parodie prostě a satyra, to se tím moc omlouvá, ale mně nepřijde, že ty jsi člověk na takový mentální úrovni. Ty vole, tak se podívej na sebe, ty jsi člověk na mentální úrovni, vole, koukej, co děláš za videa. Ty jsi člověk na mentální úrovni a bum, bum, 100 bodů, prostě zakončit video takovýmhle geniálním argumentem, to umí jen neger. Takže tohle byl takový mini rozbor, doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že se vám to líbilo, tohle byl nějaký takhle mini rozbor, vole. Okej, lidi, takže doufám, že chápete tuto situaci, že prostě tady ten Benaťák, vole, neboli Benatar, budeme mu říkat Benaťák, protože to je debilní jméno. Si tady hodně dovoluje. Tak myslím, že situaci jsme nějak pochopili. Tenhle ten debilní Benaťák, co má debilní jméno a debilní hairstyle prostě. Hej, to je Datla, který je lepší. A jeho fanoušci, geniální, chytří, staří, kteří pochopí satiru a sarkazmus, tak ty prostě ho nesnáší logicky. Protože on žádnou logiku v hlavě nemá. Jo a ještě, pokud chcete mít fakt dobrý záběr, Palanda. Jo? Palanda. Já se s váma loučím, tohle video je na mě fakt moc, ty vole. Tady vidíte tak nějak jako mentalitu
fanoušku Datla. Tak zatím čau, no. Jo, a v popisku máte odkaz na tohle video. Podívejte se na celý. Je to boží. Je to boží. Zatím čau, uvidíme se u nějaký další sračky, jako Benatask nebo tak. S bohem! Yeah,